Dobrý večer vám přeju. Já mám takový dotaz. Já jsem byl kdysi členem karlovarské sociální demokracie a bohužel jsem byl těžce zklamán s tím, co se tady dělo, a radši jsem odešel. Přesto vám fandím a přál bych si, abyste vyhráli senátní, krajské, parlamentní volby, ale chtěl bych vědět, četl jsem váš program, je to všechno krásné, máte ideální myšlenky, to, co by se mohlo stát, co by se mělo stát, ale zajímá mě, když vyhrajete volby příští rok nebo za dva roky, s kým utvoříte vládní koalici. Jo? Jak už se stalo před těmi dvěma lety, vyhráli jste volby, ale koalici jste s nikým vytvořit nemohli. Tak když vyhrajete volby, tak s kým vytvoříte vládní koalici? Komunisti, ty s těmi koalici udělat nemůžete, TOP 09 programově je zcela mimo, ODS také, takže s kým vytvoříte vládní koalici? Děkuju. Já děkuju, že jste i přes tu svoji osobní zkušenost nezanevřel na podporu sociální demokracie. Určitě bylo dobře, kdybyste se třeba jednou do sociální demokracie také mohl vrátit. Ale k tomu, jak ta situace vypadá. Víte, my samozřejmě jako sociální demokraté neodpovídáme za zbytek politické scény. Nemůžeme za to, že naše komunistická strana je v tom stavu, v jakém je, to znamená, že ještě stále i řada našich voličů, voličů sociální demokracie, má velký problém s představou, že by komunisté byli ve vládě. To je bohužel situace dnešní komunistické strany, která 20 let tady v pohodě v zásadě existuje v opozici, nemá žádnou odpovědnost, vůbec není ani aktivní. On se nad tím nedávno pozastavil jeden komentátor, říkal, podívejte se, tady je takové sociální napětí, lidé pořádají demonstrace, tak radikální levicová strana, komunisté, jak o sobě rádi říkají, tak by měla být v čele, no ale není o nich vidět ani slyšet. Samozřejmě souhlasím s tím, že my nemůžeme s TOP 09 nebo s ODS vytvořit koalici, protože oni by nám takhle drželi ruce, když bychom chtěli rušit chyby v těch jejich reformách. Pokud chceme napravit problémy se zdravotnickými poplatky, s druhým pilířem v rámci důchodové reformy, s výší daně těm nejbohatším a také velkým firmám, tak to bychom v koalici s panem Kalouskem skutečně nemohli udělat. A proto my jsme mu také vzkázali, když o víkendu se zasnil nad tím, že by si dokázal představit koalici mezi sociální demokracií a TOP 09, tak jsme mu vzkázali, že s ním skutečně nemůžeme koalici vytvořit, protože to by bylo podobně, jako to bylo v době, kdy s námi byli v koalici lidovci. Já si moc vzpomínám na to, když byl Kalousek jejich předseda, jak nám zabránili v tom, abychom prosadili majetková přiznání. Jak nám zabránili v tom, abychom prosadili registrační pokladny. Prostě jak nás tlačili do toho, abychom snižovali daně v situaci, kdy to skutečně pro stát bylo hodně riskantní. Takže my už jsme tu zkušenost udělali. S kým můžeme udělat koalici? Podle mě my musíme udělat koalici, která bude stát na programových principech. A pokud vyhrajeme volby a o tom rozhodnou voliči, jakou budeme mít sílu, tak jestli v té poslanecké sněmovně bude někdo, kdo bude schopen ty naše programové principy respektovat a podpoří nás v tom, tak s tím můžeme o těch věcech jednat. A pokud tam nikdo takový nebude, tak budeme jednat i o variantě menšinové vlády. Pokud bychom našli politickou stranu nebo strany, které by byly ochotny takovouto menšinovou vládu podpořit nebo tolerovat. Prostě budeme hledat programové řešení. Ale já nechci dělat účet bez Hostinského. Nemůžeme tady mluvit o něčem, o čem ještě voliči nerozhodli. A my uděláme všechno pro to jako sociální demokrati, abychom měli po těch volbách co největší sílu. No máte pravdu, že jsme vyhráli minulé volby, ale vyhráli jsme je z 22%. To nebylo žádné oslnivé vítězství. Ve skutečnosti jsme voliče ztratili. Víte, že řada našich voličů se nechala oklamat Radkem Jónem, pěknými slovy o tom, že oni vlastně budou dělat středovou politiku. Já vím, že za mnou chodila řada lidí a říkala, no já chci volit ty věci veřejné, aspoň budete mít nějakého koaličního partnera. A řada voličů, skutečně našich voličů sociálně demokratických, šla a volila Radka Jóna, Víta Bártu a Karolínu Pík. A dneska se nestačí divit, co se děje. Já jsem byl nedávno na mítinku, přišla za mnou paní, zhruba stejně stará jako já, říkala, já jsem přišla jenom proto, abych se vám omluvila. My jsme celá rodina volili sociální demokracii a teď v minulých volbách jsme dali hlas Věcem veřejným a já se stydím za to, že jsem to udělala a už takovou chybu prostě neudělám. To je bohužel realita voličského rozhodování. Takže my jsme závisli na tom, jak rozhodnou voliči, jestli nám dají dostatečnou sílu a jestli v parlamentu budou partneři, se kterými můžeme udělat dohodu buď o menšinové vládě nebo o nějaké formě programové koalice.
Ale myslím si, že jsme poučeni z těch minulých koaličních vlád a víme, že nemá cenu dělat koalici za každou cenu v situaci, kdyby nám koaliční partneři znemožnili, abychom zrealizovali sociálně demokratický program. A musíme mít aspoň 35% v těch volbách, aby sociální demokracii nemohli obejít, tak jak nás obešli před 2 lety. A jenom poslední osobní vzpomínka. My když jsme teda vyhráli před těmi 2 lety ty volby s 22%, tak jsme jednali se všemi politickými stranami, sešli se s námi zástupci ODS, řekli jsme si tedy, že s námi tu vládu neudělají, sešli se s námi zástupci TOP 09, řekli jsme si tedy, že s námi tu vládu neudělají, no a když jsme pozvali Věci veřejné, tak ty vůbec nepřišli. Bylo úplně jasné, že oni už jsou domluveni dopředu. Je úplně jasné, že VV, TOP 09 a ODS už byli domluveni před volbama a že to, co jsme viděli po těch volbách, už bylo jenom divadlo, protože se sociální demokracií Věci veřejné vůbec nepřišli jednat, čili bylo to jasné, že dopředu byly domluvené s ODS a s TOP 09.